Sponzoři pořadu jsou Mediasport.cz, motoristický videoserver, VTEC, výrobce přilep a oblečení pro motorkáře. Ideální motokrosové počasí přálo druhému dílu Buxa a Doskapu, tedy mezinárodnímu mistrovství republiky v této terénní motocyklové disciplíně. Diváci se mohli kochat pohledem na trať, která přivítá v září závod motokrosového mistrovství světa MX3, tedy Kubatury, kde čeští motokrosaři sahají po medailových pozicích. Pěkné slunečné počasí vyhovovalo nejen divákům, ale i mechanikům. Ti motokrosové speciály nemuseli zbavovat nánosů bláta jako při jiných závodech, ale stačilo jim je jen čistit od všudy přítomného prachu. Přestože bylo teplé počasí, pořadatelům se podařilo připravit trať na špičkové úrovni s minimální prašností. Ze špičkových závodníků chyběl snad jen Petr Bartoš, třetí muž průběžného pořadí mistrovství republiky prestižních MX1. Měl lékaři vystavenou stopku pro léčení zlomeniny nártu z méně významného motokrosového závodu. Stejně jako v úvodním podniku v Dlouhé Loučce se i nyní jelo podle nového systému rozjížděk. Pro letošní rok jedou motokrosaři tříd MX1 a MX2 samostatně pouze své první jízdy. Z nich postupuje vždy jen 18 závodníků do takzvaného superfinále. Na programu je i takzvané B-finále, v němž jedou zbývající motokrosaři obou tříd o dvě postupová místa do superfinále. Dva nejlepší z MX1 a dva z MX2 tak mohou ještě pomýšlet na vysoké mety v závěrečném superfinále. Do něj mohou jít hezky rozježdění, jelikož na rozdíl od soupeřů, kteří se do superfinále kvalifikují hned z první jízdy, mají tito dva zbývající borci jednu rozjížďku navíc. Z Bčkového finále se tentokrát v MX1 kvalifikovali Michal Bárta a Patrik Liška. Ve slabších MX2 Jan Kučera a Filip Podmol. V minulém závodě právě Martin Michek ukázal, že i z B-finále se to dá dotáhnout do superfinále hodně vysoko. Tady je zmiňovaný Martin Michek. I tentokrát vyrazili do superfinále zástupci obou tříd v poměru 20 a 20 jezdců. Rošt byl zaplněn do posledního místečka a také divácké svahy byly obsypány fanoušky motoristického sportu. Dnes se ohlédneme jen ve zkratce za tímto závodem. Kompletní 40-minutový záznam vám nabídneme 30. května v 18 hodin a 20 minut na programu ČT Sport. Nyní vám tedy nabízíme obrázky ze samotného superfinále tříd MX1 a MX2. Ale slovem samozřejmě zrekapitulujeme i další dění na závodišti v Pacově. Pojďme ale k průběhu této jízdy. Start nejlépe vyšel Francouzi Richiemu, kterého následoval František Smola a za nimi jeli Filip Neugebauer s Martinem Michkem. Tito borci byli nalepeni na sobě, což slibovalo souboj jako řemen. Richie se po prvních dvou kolech trochu utrhnul a vytvořil si na špici drobounký náskok na Smolu. Ten neměl úplně svůj nejlepší den a i přesto, že rychlost má, zakrátko se na něj dotáhnul Neugebauer a po několika úžasných výměnách Smola Neugebauerovi podlehl. Pojďme si teď ale ještě připomenout, co se dělo v programu prvních jízd, které jela každá Kubatura samostatně. V A-finále MX1 František Smola ukázal, že má potřebnou rychlost a umí odstartovat. Ještě lépe však vyrazil do boje Florán Richie, ten ale měl smůlu. Hned ve druhé zatáčce ho předjel Smola. Ve Smolovi chytli saze a nasadil ukrutné tempo. Na konci prvního kola měl náskok 3 vteřiny na Richieho. Koncem druhého kola ovšem Richie udělal chybu a propadl se až na 5. místo za Michka. Pořadí tedy bylo Smola, Neugebauer, Gerčar, Michek, Richie a pak dlouho, dlouho nic. Gerčar následně upadl, čehož využil Michek a dostal se na 3. místo. Ke konci závodu našel Filip Neugebauer tu správnou rychlost a Františka Smolu začal pomalu stahovat. Pár kol před cílem už byl na něm a Smola musel odrážet jeden útok za druhým. Odolal ale zhruba jen jedno kolo a Neugebauer se před něj protáhnul a zvítězil. Šachovnicovou vlajku tedy první viděl Neugebauer, následovaný Smolou a Michkem. V první finálové jízdě slabších MX2 vyšel start nejlépe lídru tabulky Marku Sukupovi, kterého následoval rychlý Francouz Boris Maillard. Ten už ve druhé zatáčce šel před Marka Sukupa a po průjezdu prvním kolem si na čele vybojoval drobný náskok. Na Sukupa se zezadu mezitím tlačil další Francouz, Jolin Sullivan. V průběhu závodu Marek Sukup chytil dobré tempo a vypadalo to, že Maillarda předjede. Maillard ale zdatně odolával útokům soupeře. Tito první dva závodníci se vzdálili zbytku světa. Za jejich zády jel zpočátku Rudolf Vešta, který srdnatě za svými zády držel Sullivana a Tomáše Šimka.
Vešta ale pod tlakem zachyboval a propadl se až na 6. místo, na kterém také později dojel. Závěr ještě zdramatizoval Věnce Svoboda, když se probojoval na 3. příčku. První dva ale byli hodně vepředu. První jízdu MX2, který vyhrál Mylard před Sukupem a Svobodou. Přestože obrazem stále sledujeme boje prestižního superfinále tříd MX1 a MX2, zapomínat nesmíme ani na veterány. Do této kategorie se naskok vrátil Miroslav Kučírek a po neúčasti v dlouhé loučce všem ukázal, že nestratil nic ze své rychlosti. Kučírek v první jízdě zvítězil způsobem start cíl. Kolo co kolo zvyšoval svůj náskok a bylo na něm vidět, že vůbec nic nezapomněl a klidně by se mohl porovnávat i s jezdci ze třídy MX1. Na startu spadl Zdeněk Velký a v rozjížďce už dále nepokračoval. Za Kučírkem tedy v první jízdě projeli cílem Michal Baborovský a Roman Majer. Druhá jízda veteránů se té první podobala jako vejce vejci. Miroslav Kučírek zvítězil způsobem start cíl. Na startu zaváhal lídr šampionátu Dušan Kotila. Začínal až kolem 7. místa a nedařilo se mu dlouho probojovat se dopředu. Skončil tak na 5. místě, nicméně prvenství v průběžném pořadí šampionátu uhájil. V cíli druhé jízdy veteránů byl stejně jako v první rozjížďce nejdříve Miroslav Kučírek, druhý pak byl Michal Baborovský a třetí Roman Majer. Pojďme se ale vrátit k tomuto superfinále. Mezitím, co se smola propadal, na špici nenápadně kolo za kolem stahoval Neugebauer Richieho. 6 kol před cílem byl už těsně za jeho zády. 2 kola si ho oťukával a pak šel na předjížděcí manévr. Najel si cílovou zatáčku, že Richieho překvapí na vnitřku, jenže byl už moc rychlý a uklouzl mu předek. Neugebauer rychle motorku zvedl, ale mezitím ho stihl předjet i Martin Michek. Do cíle se už pořadí neměnilo a tak první double týmu Buxa a DOS KTM byl na světě. Třetí dojel Filip Neugebauer. Mezi jezdci MX1 také sváděli souboje o celkové umístění jezdci třídy MX2. Nejlepším závodníkem MX2 ve společném podniku byl se 721 jedoucí Francouz Boris Mylard. Ten byl následovaný Markem Sukupem a skvěle jedoucím Rudolfem Veštou, který se dostal ve velkém mistráku na pódium poprvé. Nejlepší jezdci klasifikace MX2 se ve společném závodě umístili na 10., 11. a 12. místě. Tento závod byl pro jezdce samozřejmě důležitý z hlediska sbírání mistrovských bodů, ale prestižní náboj měl i pro domácí pořadatele. Ti už se chystají na závod mistrovství světa třídy MX3, které se letos v Pacově pojede 1. září. Automotoklub Pacov pojal tuto výzvu ve velkém a všechny potřebné změny areálu a tratě začal tvořit už na konci loňského roku, aby se to všechno stihlo do českého mistrovství a nemuselo se to dělat na poslední chvíli v létě. Největší změnou prošlo parkoviště závodních strojů. Už na podzim na něj poukazovali komisaři mistrovství světa, kteří areál navštívili. Nastoupili tedy buldozery a depo je dnes v Pacově kaskádovité, podobně jako třeba v Jiníně. Pacovský propad, jak se trať nazývá, doznal ještě dalších změn. V zázemí trati vyrostlo kontejnerové městečko. Kdysi mateřská školka v Rakousku byla letos na jaře převezena na kamionech právě do Pacova a slouží jako zázemí pro novináře a žiry. Částečně se změnila i trať. V rámci bezpečnosti diváků byly vybudovány 2 nové podchody a z malých odskoků se tak staly 2 velké nové lavice. Také byly bezpečně do země zabudovány elektrické kabely, které se v některých místech ještě do loňského roku tyčily, i když v dostatečné výšce nad profilem trati. Původně chtěli pacovští udělat i nový prostor pro mechaniky. To jediné se zatím nestihlo. Nový prostor, vybudovaný v dolní části trati, kde je lepší výhled na dráhu, bude k dispozici až pro zářijový závod mistrovství světa. Teď už si ale pojďme zrekapitulovat výsledky pacovského superfinále. Nejrychlejší byl s 25 jedoucí Francouz Florent Richier. Před druhým v pořadí, kolegou z týmu Buxa Ados KTM Martinem Michkem, měl 5vteřinový náskok. Třetí místo obsadil Filip Neugebauer z osička File MX týmu. Ve slabších MX2 se na stupně vítězů dostali první Francouz Boris Mylard z osička File MX týmu, druhý Marek Sukup z KRTZ SRO a pro zelený věnec si dojel Rudolf Vešta z Rede Motocross týmu. V čele průběžného pořadí mistrovství republiky je se 157 body Marek Sukup. O 1 bod méně má Francouz Boris Mylard. Třetí je další z francouzských závodníků Sullivan. Ten už ale ztrácí na první příčku 23 bodů. A dostáváme se k nejlepší trojce MX1.
Na stupních vítězů se sešli Florian Vichier, Martin Michek a Filip Neugebauer. V čele průběžného pořadí mistrovství republiky je Filip Neugebauer s pětibodovým náskokem před Rychiem. Příští závod se jede 30. června v Kaplici. Na delší záznam z Pacova se podívejte už příští čtvrtek v 18 hodin a 20 minut na ČT Sport.